dejte sem pořádný auto, nebo já jsem si mohl vzít tamhle to, to kvílící. Tak. Už bylo dost tý pomalosti. Ale, to je nějaký ohýnek. Jsem docela přijel rychle. A je, už to začíná. On chce, abych ho zabil, nebo co? Co to mele? Já nechci, tohle by měla být míru milovná mise. Vrněte, si teda takhle zajdu. Hospitál, tam bude pistolka to. A co když tam bude život? Ne, je tam pistolka. Dobré, to se mi teda málem pěkně vymstilo. Oni... Zase když to auto jede rychle, tak je na tom dobrá jedna jediná věc. Že když do někoho nabourám, tak ho aspoň trošku odstrčím. Poldové, nechte mě. Neviděli jste nic, je vám to jasný. Ježišmarja, už jde po mně. Já se to, to se prostě nevyklíčkuju. Ale já jsem tady, takže co se tady asi... Přelakuju. Příště, až tady pojedu, tak to auto ukradnu, protože už tady houká tak dlouho, že se mu za chvíli vybije autobaterie. To bych nemohl dopustit tohle. Tak. Teď už mi to ukazovalo, že jako už tam jsem a teď tam zase nejsem. Co to je? Šipka nějaká? Zblázněna? Co je? Proč po mně střílí, když po mně nejde? Byl nějaký skorumpovaný Polda, který mě poznal. A teď tady mám zadarmo auto. Policejní. To znamená, že já pojedu úplně doleva. Tam, jak se mi nechtěli otevřít ty dveře, respektive tam byly nějaký ty červený. A podívám se. Nekecej mi do toho, teďka nebudu dělat žádnou misi. Podívám se, co tam je. Jestli mě to tam pustí. Doufám, že jo. Uni, tady Polda. Přednost především. Rozžavím. Brzdí, brzdí, brzdí. Tak, tady. Pustí mě to tam. Ono mě to tam nepustí. Co mám dělat? Ale aspoň mám policejní auto. To si tady schovám. Tady úplně na kraji. Kdybych ho náhodou potřeboval, tak ho tady budu mít. Takhle. Teď potřebuji nákladňák a zkusit podlíst ty vrata. To taky nepůjde, ale aspoň to chci zkusit. Dejte mi nákladňák. Nedaj. Dejte mi něco nákladního, něco, co se dá podlíst. Hele, tohle by se možná dalo podlíst. Až, to vyzkouším. Ne, to se přeskakuje. Tak si to nech. Já zase nenastoupím, tak já se to musím ukrást. Nákladňák, autobus, trak. Autobus, hra. Tím jsem ještě nejel. A už jde po mně Polda. A stejně to nepůjde podlíct, protože to by musela být nějaká závora nebo něco. Tady takhle zaparkuju. Že jo, jak tohle bych chtěl asi podlíct, teď to je prostě... Dveře celokovový. Tak, takhle zastavím. Tak.
chtít podlíst. Hele, ono to šlo. Jsem někde. A Polda za mnou nemůže. Co pak tady najdu? Co to je? I tady nic není. Ne. Já se teďka nedostanu ven. To není dobrý. To není dobrý. Zase vymýšlím blbosti. Mám nějakou zbraň. To je pěkný, jo. Co teď? Polda, zastřel mě. Prosím tě, Poldo. Já on mě fakt zastřelí, pojď. Mě dokonce zavřel. Tím líp, neztratil jsem věci, ale ztratil jsem klíč, tím hůř. Pane bože, já si to dokážu vždycky tak zkomplikovat. Dobrovolně úplně. Tak ty dveře vedou tam a nic tam není. A kde mám teďka vzít klíč? Klíče nejsou. Jako jediný, kde bych ho ještě mohl vzít. Násobič. Je tamhle vpravo dole, no. To je ještě tak jediná věc, ještě tamhle v prostředku jsem nebyl. Tamhle nepůjdu. Já půjdu doprava, dolů. Nebyl jsem tam, doufám. Tam v hlíně. Vpravo dolů do hlíny. Jsem úplně na druhé straně teďka. Tak dojedu úplně na roh. Pak trošku couvnu. Ne, prostě až uvidím línu tamhle pode mnou, tak tam zahnu. A ve líně na pravé straně to je. To za chvíli bude, bych řekl. Tady můžu jít rovnou takhle rovně a měl bych tam dojet. Ne. Ale tady je nějaká nová bedna. Co pak to je? Plamenomet. Dobrý. Tak, tady je lína, lakovna a klíč. Dobrý. Tak fajn, napravil jsem škody. Asi mu tohle rychlejší auto, protože to se opravdu nedá tady s tím. Tak se bude pohodlné. Tak žádný blbosti s podlízáním, to je asi bug totiž, to, že to jde podlíst. To určitě nemá normální jít. Podlíst ty dveře. Na to někdo přišel, já jsem si to přečet, takhle to dopadlo. Ne, Poldo. Já jsem to kvůli němu zalomil do vody. Kde to sakra jsem v takové nebezpečné oblasti? Tak, tady je trošku sucho. Tak, takhle to obědu. Vemu si telefon, nebo kam je to, že ne? To už je ale ten známý telefon. Jestli je to ten z těch čtyř, tak to už je ten poslední a ten už jsem měl. Teda třetí, myslím, to bude. Třetí jsem, myslím, a uvidíme, co tam bude. Akorát to musím takhle blbě objíždět celý. To byla lakovna. Já jsem ji mohl využít, protože už jsem dost zničený. Ale běžci, necháme bejt, ty hrozně volají Poldy. Já mohl bych je všechny rozmáznout. Co mě tady otravou? Kradou mi prachy. Proto. Tak.
Bude mi říkat Excalibur, jo, nebo co? Nebo mi už tak říká. Těžko říct, jak to myslel. Tak, vesele si vyzvednu Polda, tak tam zatáčet nebudu. Vyzvednu si telefon. Vyřeším to. Budu mít meloun. Mám násobič 7. Chtěl by to pozbírat nějaký ty násobiče, abych měl aspoň násobič 10. Ale bedna. Jo, to je na zbavení si Poldy. To znám. Už mi to rachtá, mám takový dojem. Co je to tady za bedniště? Polda. Polda jede kolem, vidí, že si tady hraju s plamenometem. To už nemám, jo. Proto. Jasně, na čas, to už jsme tady dlouho neměli. Na hodně velký čas. Už jde po mně, Polda. Hned na začátku mise, aby se mi to nezdálo nějak dlouhý. Dostal pistolku, super, tak to děkuju. Já odsaď ani nevědu. Jediný, co jsem udělal, že jsem přijel člověka a jde po mě Polda, jinak jsem se nehnul ani o metr. Teďka, když jsem... Už mi to ukazuje na Poldu. Teďka, když potřebuju to podplácedlo, tak on nikde kolem nepojedu, na schvál. A jestli jo, tak odvolám všechno, co jsem odvolal. Ožrali Polda. Ten byl asi nevinnej, ale... Já jsem taky nic neudělal, že? Máme to je v Číně, mě už to rachtá, ale ještě málo, ještě to jako neslyším. Už to slyším. Bedna. Prosím, proti Poldu. Maria, to nechci. I když já to chci, ale teď to nechci. Teď nemám čas tady řešit nějaký frenzáky. Musím tě zajet. A už jdu po mě tři. No tak to už je konec. Ale dát, že tamhle ta bedna by mě mohla ještě zachránit. Jo, ona mě zachránila. Uf. To byl zázrak. Já jsem v blbý ulici. Tam někdo střílí. Bude střílet po mně. Vzal jsem toho správního? Ne. To jsem dostal za frenzáka, jo. To ani nepoužil. Asi všechno, co dělám i normálně, tak se počítá do frenzáka. Ježíš, do Číny najede tolik aut, že se tam nedá hnout. Pryč, rychle pryč. No, tady byl zase ten, to podplácení. Teď já když už ho nepotřebuju. Já ho netrefím. Maria. No, konečně. Na zpátečku. Párkrát mě ale trefil do auta, takže ho mám už zničený. Pociťuju to na jeho výkonu. Což není úplně nejlepší věc. A hlavně, že po mně nejdou Poldové. Dá se to projet tady rovně? Dá, hurá. Ty jsi dobrý, takhle úplně na kraji. On chtěl, abych spadnul dolů. Mně se to málem povedlo. Tračí takhle hodem. Už jde po mně zase Polda. Aspoň jeden, předtím po mně šli tři. To bylo trošku horší. Už mi rachtá auto. Potřebuji si ho vyměnit. Až bude něco při cestě, ale... Hlavně až nebude při cestě Polda. Ale tady to růžový by šlo. Stůj! Ježíš, Polda. Pokud jsem mít takový krásný auto, mám prdlajc. Tamhle byla bedna, zašitá, tam bylo určitě něco zajímavého. To
auto, konečně. Stůj, dej mi ho. Rychle, rychle pryč. Dobře, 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 dobře. Vypadni z té silnice. Máš tam přechod, nemáš, tak. Tak, honem zajet tady toho, doufám, že je poslední. A jestli ne, tak jsem prohrál. Uhní. Není, no a budou po mně čtyři. To znamená, že už je asi opravdu poslední, že teďka mám někam zajet. No. Ale to mě zajímalo, jak tam asi zajedu. 187. Ale tady by měla být ta lakovna někde. Tady. O, to jsem to vyřešil. To nečekali ty poldové. Teď nevědějí. Jsou tak bezradní. Teď jsou se ty slepý uličky. Teďka už jenom dojet do cíle. Což nebude tak jednoduchý. Když mi tady uspou všechny silnice. Škudy to zase jedu. Tady tím dřevěným prostředím. Vypadněte lidi. Pryč z tohohle dřevárna. Z té dřevárny. Může jdu zase zpátky, jo. Ale času mám ještě furt dost. Snad bych to mohl dát. Jestli to bude už konec. Jakože by měl bejt. To byla ozbrojená těžká mise dlouhá. Ale tak teda nemuseli jí dávat na čas. To vůbec ničemu nepomohlo. Kde to je? To bude ještě někde dál. Můžu to vzít zkratkou, prosím. Můžu. Vypadněte. Dělal nějaký zákaz vycházení, nebo co? Hele. To je tady, jo. Se mi nezdá. Tam asi taky ne. Ježišmarja, kam jsem to dojel do prčic? Teď mi to ukazovala ta šipka, že už se přibližuje, že tam má být cíl. On tam asi bude někde, ne? Prčic, to je taky navigace tohleto. Ježiš, on je tady další. No, takže ještě dalšího, no jasně. Já už myslel, že jedu do cíle, ono proto. A dokonce ještě mám někoho zabít. Mám na to minutu, ani ne. Tak to už je konec. Myslel jsem si, že jsem to dal. Ale nedal. Ještě mi začne rachtat auto, tak jako co ještě se může stát? Či by mi to ta hra ještě stížila? Já musím vylíst. Zabít ho ručně. Plamenometem. No. A finish job. Za 20 sekund nemůžu ti nic finishnout. To už chceš po mně opravdu moc. Vede někam nahoru. Ale určitě ne sem. To vede normálně někam na druhou stranu. Po mostě. Na to nemám čas. Ale už mám aspoň milion. Tak já tady půl hodiny dělám nějakou trapnou misi na čas. Zabiju 150 lidí. Mám zabít 151. Omro, mi to failne. Tak jako, ale dělal jsem, co se dalo. Co jsem mohl, jsem dělal. No mám milion, takže ještě pár milionů. No to je škoda, že tohle to nevyšlo. Tamhle... Mám to brát. Dobře, já to vemu. Na konci je lakovna, takže... Nebude to frenzák. Násobič. Super. Tak místo jsem neskončil sice misi, abych dostal násobič. Ale vzal jsem si ho z bedny.
Taky dobrý. Pět životů, jo. Vidím to docela nadějně, že se dostanu do dalšího města. Myslím, že jo, jak bude vypadat. Ale tamhle je bedna, to bych si taky mohl vzít teďka, až se tady přelakuju. Ale už násobič asi nebude. Tak. Ne, nebudu si teďka to auto brát. Tady je Polda. Kdo ví, co by se stalo. Já se teď tady podívám, kde ta bedna byla. Ona je na střeše. A to je to vůbec ta, kterou myslím. Dokážu tam někudy vylíst. Co to tamhle bylo? Jo, on hasil. Hasiči hasili. Tudy mám přelíst. Tak někudy musím vylíst na tenhle barák vlevo. A na ten vylezu tudy. Tak tam bude něco zajímavého. Že je to takováhle speciální cesta. Přelezu na další barák. Pak spadnu dolů. Hele, tamhle tu jsem asi myslel. Kill frenzák. Já to musím ale slíst dolů. Hodem. Mám milion. Rovnej milion skoro. Milion. 100 korun. 101 korun. Skválně kolik vydělám frenzákem. Můžu nějak se dostat doleva? Asi ne. Pane bože, no tak to snad ne, z takové blízkosti, no vzdálenosti, nebo prostě... Mě to zabilo. Viděl jsem 6500, dostal jsem život. Teď jsem měl 5 životů. Tak já nevím, co to dělá. Jsem dostal život. Umřel jsem. A mám 4 životy. Nemám žádnou zbrání. Jsem někde úplně, já nevím kde. A jdu si pro tu druhou bednu. Nezajímá mě to. Jdu doprava a chci druhou bednu. Ježíš, tady je zase nějaká zeleň, kde to se... Já budu asi na druhé straně toho. Na mostu. Nebo... No měl bych se snad objevit někde poblíž toho, kde jsem umřel, ne? A ne až na druhé straně. Zatím to vypadá teda, že jsem někde na druhé straně. A to se mi vůbec nelíbí. No tak tohle už jsem tady nechal já. Ale... Machine gun. Tak tohle už známe, tuhle pozici auta, ze který už se nedá dostat. Trošku mate, že když já přejedu člověka, tak slyším, jak Poldové se domlouvají. Ale půjdeš do vody. Já ne, tam to jeho. Tak slyším, jak se Poldové domlouvají vysílačkou. Já už myslím, že jdou po mně. Přitom oni po mně nejdou. No. Hele, a co pak to tady vidím? Tady vidím něco tajného. Ukrytý auto, ježíš. To si vemu. To je zaručeně Kill Frenzy nebo nějaká mise. No jo. Takže jak už víme, tak tímhle musím zajíždět lidi. Já jsem zkoušel bourat a bylo to k ničemu. No ale to už by mohlo stačit, ne? Dejte mi život. 8 tisíc za poldu. No, tak se mi to líbí. Tak. Co jo, šel jsem pro bednu, aha. Tohle Poldové neuvidějí snad. Hele, Flamer. Taky doufám neuvidějí Poldové. A když tak jsem rovnou u lakovny.
Já vím, že jsem si chtěl vzít tady to auto, co tady houká, ale... No, takže tady můžu vystoupit a jít tam. Tohle už jsem sebral, ale tady někde ještě byla... bedna, teďka nevím, jestli byla tady. Anebo spíš dole. Jsem mohl jet tím autem, to by bylo tisíckrát rychlejší a ještě bych to viděl. Tady. Aha. Plamenomet. No, tak jako, dobrý, no. Tak ještě vestu a budu spokojený. No a teďka teda za šipkou, no. On je teda červenou, protože já jsem do něj ťuknul a on se pustil volantu a bojí se cokoliv dělat. Jinak by normálně zastavil poctivě. S tou limuzínou. Tak zase jedu blbě. Tady jsem měl prostě takhle zahnout. A dostat se sem. U těch zahrádek, jo. Co to? Co chceš? To mám odvíz do doků, tyhle jejich auta. Já nemám rád ty doky. Tři auta, to bych mohl zvládnout, ne? Alespoň 500 tisíc bych za to mohl dostat, když mám ten násobič na osmičce. Doufám, že to můžu zbourat trošku. Že já jsem úplně nahoře, doky jsou úplně dole. To taky nebude úplně nejkratší mise. Já jsem byl někde tamhle. Teďka jedu přes most. Ježíš, doky jsou až takhle blbě. Kam mi to ukazuje ta šipka? Neukazuje úplně nám. To bude blíž? To bude asi jeřáb. Ježíš Maria. Tak já to tady někudy někam zahnu doprava, tak. Tady zajedu určitě k nějakému jeřábu. Sakra. Co to je? Zkrátka. Jo, tady už je voda, to už smrdí jeřábama. Tam asi nemám skákat. Nebo to tam házet? To asi ne. Tam bude z druhé strany jeřáb. Nebude? Já to tam mám fakt hodit, jo. Co mi to tady píše? Nechce, aby našli důkazy. Jo, mám to tam fakt hodit? No, jste dobrý. Vyskočím. Trochu tomu pomůžu. Bude stačit? Dobrý. Tak ještě ty dvě. Tak oni nevěří ani těm jeřábníkům. Ne, tudy jsem neměl jet. Tady jsem asi ještě nikdy nejel. Bedna. Ne, to je pistolka. To je u policajtů. To vůbec nemá smysl brát. No, to jsem asi už moc vysoko. No, já jsem... Těsně předtím jsem uhnul. Přitom jsem vlastně už tady. Možná kdybych šel pěšky. Tady jdu pěšky, ale už hezky do cesty, tak se mi to líbí. Tak, druhý auto, jako kdybych ho tady odpálil. No dobře.
dobře, no, tak by to zkoumali a našli by důkazy, když ho hodím do vody, tak tam ho nikdo nevidí a nemůže ho zkoumat. No, dobře, no. Takže to znamená, že s tím ale můžu krásně bourat, když to stejně chtějí zahodit.